Řekni, jaký je krásný svět kolem nás. Pojďte si s námi hrát, do lesa se schovat. Řekni, jaký je život na louce. S drakem se poperem, na loďce poplujem. Řekni, jaké je přátelství těchto dvou. Drak. Šneček Bambulín pořád ještě spinkal, když Beruška Berunka zaklepala na okno. Dobré ráno, Bambulíne. Pojďme udělat draka. Berunka draka nakreslila a Bambulín ho vystřihl z papíru. Ozdobili ho barevnými papírovými mašličkami a potom k drakovi přivázali dlouhý provázek. Pojďme to zkusit, řekla Berunka. Vzali se za ruce a už se chystali vynést draka do vzduchu. Ale ať to zkoušeli, jak to zkoušeli, drak pokaždé spadl na zem. Vylezu tamhle na strom a zkusím to tam odsud. Možná, že ten drak poletí, vysvětlila Berunka. Ale drak znovu spadl na zem. V tu chvíli se zvedl vítr a odnesl jak draka, tak i Berunku. Oh, Bambulíne, pomoz mi! Bambulín vylezl na strom a chytil se Berunky za nohu, ale nemohl ji stáhnout nazpátek, takže teď létali ve vzduchu oba dva. Včelka Baltazar letěl okolo. Zachytil Bambulínovu nohu, ale ani on nemohl stáhnout draka dolů. Takže teď už ve vzduchu poletovali tři. Mandelinka Eda seděl v koruně borovice. Zachytil Baltazarovu nohu, takže teď už létali ve vzduchu čtyři. Hoplálku, pomoc! Křičel dolů na kobylku Baltazar. Kobylka zachytila Edovu nohu, takže teď už jich létalo pět. Vítr zesiloval víc a víc. Motýlek Hanička letěla okolo. Zachytila Hopkálkovu nohu a tak už jich ve vzduchu létalo šest. Roháč Vendy a Váška Vánek se na ně podívali se zoufalstvím v očích. Drak se ale zamotal do borovice a všichni tak spadli do korun stromů. Potom bouře ustala a vysvětlo sluníčko a Bambulín se ustrašeně podíval na Berunku. Berunko, já neumím létat. Jak se tady odsud dostanu? Neboj se, Bambulíne, na něco přijdeme. Já už vím, zakřičel Vendy. Pojď sem, Bambulíne, skoč do téhle deky, neboj se, neublížíš si. V okamžiku, kdy Bambulín dopadl na deku, odrazil se nazpátek a vylétl do vzduchu. Podívejte se na mě, to je zábava. Pojďme to také zkusit, křičeli všichni. Společně na té dece skákali až pozdě do noci. A v noci, když už všichni spali, zvedl se vítr a odnesl draka na dobro pryč.